Dobrý den, dneska začneme další kapitolu fyziky, a to mechanické vlnění a konkrétně postupné vlnění. My až doposavať jsme se věnovali kmitavému pohybu. To byl periodický pohyb, který konal jeden hmotný bod. Buď u mechanického oscilátoru to bylo závaží, které na pružině konalo kmitavý pohyb, anebo kyvadla, to byl zase nějaký bod na závěsu konstantní délky, který konal kmitavý pohyb. Teď se dostáváme do situace, že ten kmitavý pohyb pomocí nějaké vazby, třeba v provazu, se může šířit postupně od jednoho bodu ke druhému. A pak už nemluvíme o kmitavém pohybu, ale mluvíme o vlnění, konkrétně o postupném vlnění. Takže ještě jednou, postupné vlnění je kmitavý pohyb, který se postupně šíří od jednoho bodu ke druhému. Postupné vlnění může být dvojího typu. Jednak vlnění příčné a jednak vlnění podélné. Ty přívlastky příčné podélné se vztahují k tomu, jaký směr má okamžitá výchylka vzhledem ke směru vektoru rychlosti toho vlnění. Takže u příčného vlnění, pokud si označíme směr vektoru rychlosti vodorovně, tak u příčného vlnění ta výchylka je kolmá na směr šíření vlnění. A u tohoto typu vlnění se střídá takzvaný vrch a důl. S tímhle typem vlnění se setkáte v případě třeba do vody hodíte kámen. Tam, kde kámen dopadne, je vlastně ten zdroj vlnění a ty vlnky, které se od něj šíří, je právě průběh toho příčného vlnění. Podélné vlnění, tam ta okamžitá výchylka má stejný směr jako rychlost. Takže zase zůstaneme u stejného směru toho vektoru rychlosti. A pak ty body, které konají ten kmitavý pohyb, tak se chovají přibližně tímhletím způsobem a střídá se zhuštění a zředění. Takže podélné vlnění, okamžitá výchylka má směr šíření vlnění a střídá se zhuštění a zředění. S tímhle typem vlnění se setkáte porost trávy, foukne vítr. A zase určité stvoly jdou k sobě, určité jdou od sebe, takže tam nevidíte ten vlnový průběh, ale vidíte tam tenhle ten průběh nebo tenhle ten typ podélného vlnění. Častější samozřejmě je to vlnění příčné. Každé vlnění charakterizují dvě základní veličiny. Jednak rychlost, kterou se to vlnění šíří, zatím jsme v mechanickém vlnění, takže si vystačíme se symbolem V, tak jak jsme zvyklí pro rychlost. V různém prostředí se to vlnění šíří různě rychle, ale platí, že v tom daném prostředí, samozřejmě za stejných podmínek, má to vlnění stejnou rychlost, tedy jde o rovnoměrný pohyb. Takže ještě jednou, rychlost šíření vlnění je rychlost, kterou se kmitavý pohyb postupně šíří daným prostředím. Takže to je první veličina, která charakterizuje každé vlnění. Druhou veličinou je vlnová délka. Vlnová délka neboli délka vlny se značí řeckým lambda. A kdybychom si nakreslili průběh toho postupného vlnění, výchylka v závislosti na čase, je to periodický průběh,
Tak vlnová délka je vzdálenost, nebo délka té vlny, takže tahle ta. A když se na ten obrázek podíváte, tak takhle proběhne první sinusovka, pohyb se začíná opakovat a proběhne další sinusovka. Doba, kterou potřebuje to vlnění k uražení téhleté vzdálenosti, odpovídá periodě. Takže kdybychom definovali vlnovou délku, tak je to vzdálenost, kterou urazí vlnění šířící se rychlostí V za dobu, která odpovídá periodě. A nebo je to vzdálenost dvou nejbližších bodů, které kmitají se stejnou fází. Takže když to řekneme neúplně fyzikálně, tak je to vzdálenost mezi dvěma počátečními body nebo vzdálenost mezi dvěma amplitudama a podobně. Teď jak tu vlnovou délku spočítáme? My jsme se tady bavili o tom, že jde o rovnoměrný pohyb, takže si vzpomeňte na nějaký vztah charakterizující rovnoměrný pohyb, asi rychlost dráha za čas, a my z toho chceme vyjádřit tu vzdálenost. Takže dráha je rychlost krát čas. A pokud my jsme tady říkali, že vlnová délka je vzdálenost, kterou urazí vlnění šířící se rychlostí V za dobu, která odpovídá periodě, tak dostáváme vztah pro vlnovou délku rychlost krát perioda. Když jsme začínali mluvit o kmitavém pohybu, tak jsme se bavili o veličinách, které ho charakterizují. A kromě periody jsme si uváděli ještě její převrácenou hodnotu, tedy frekvenci. Takže bychom mohli ještě možná upravit ten vzoreček do vztahu V lomeno frekvence. No a zbývá uvést jednotku. Už několikrát to tady padlo, že je to vzdálenost, tak základní jednotkou budou metry. Takže máme veličiny nebo parametry, které charakterizují vlnění, a teď stejným způsobem, jako jsme si odvozovali rovnici kmitavého pohybu, tak si odvodíme rovnici pro postupné vlnění. Vy víte, že u toho kmitavého pohybu to byla rovnice, která se vyjadřovala závislost okamžité výchylky na čase. Takže když si znovu nakreslíme ten průběh výchylku závislosti na čase, tak pokud rozkmitáme první bod, tak ten první bod koná klasický kmitavý pohyb. Připomeneme rovnici. Y se rovná amplituda krát sinus omega t. Teď označme si tady bod 2. A ten bod 2 bude ve vzdálenosti x od počátku. Do toho druhého bodu ten kmitavý pohyb, vlastně, který se postupně šíří, se dostane později. My jsme začali kmitat prvním bodem a postupně se dostáváme do toho druhého bodu. Takže do bodu 2 dorazí vlnění s určitým zpožděním, tedy později o dobu tau. Bude to zpoždění, tedy ta doba, o co později ten kmitavý pohyb dorazí do bodu 2. Takže ta rovnice
pak bude o ten čas upravena. Takže teď potřebujeme nějakým vhodným způsobem to tau vyjádřit. Takže co to je to tau? To je doba, za kterou vlnění šířící se rychlostí v urazí vzdálenost x. Jinými slovy, je to doba, za kterou se to vlnění dostane do bodu 2. My tady máme vzorečky pro rovnoměrný pohyb, takže tentokrát si nebudem vyjadřovat dráhu, ale budem vyjadřovat čas. Takže když se na to podíváte a upravíte, tak čas bude dráha lomeno rychlost. V našem konkrétním případě tou dráhou je x lomeno v. A my tenhle ten čas si dosadíme tady za to tau do té rovnice. Y se rovná amplituda krát sinus omega t minus x lomeno v. Teď, co je omega? Omega je úhlová rychlost nebo úhlová frekvence. Asi si vzpomenete, že jsme říkali, že ji spočteme jako 2π krát frekvence nebo 2π lomeno t. Takže teď uděláme to, že za omegu dosadíme ta 2π lomeno t. No a poslední krok, který nás ještě čeká, je upravit tadyhle ten člen před tou závorkou. Vy matematicky umíte vytýkat z rovnice, což je případ, kdy se vám nějaký člen objevuje víckrát, takže ho můžete dát před závorku. My teď uděláme proces přesně opačný. My před závorkou necháme jenom ta 2π a to 1 lomeno t dáme do závorky. Takže y se rovná amplituda krát sinus 2π a teď malé t lomeno periodou minus x lomeno perioda krát rychlost. A když se podíváte, tak perioda krát rychlost je ta vlnová délka. To znamená, tohleto je vlnová délka. No a my už dostáváme tu výslednou rovnici, ke které jsme se chtěli dostat. Amplituda krát sinus 2π a první člen malé t lomeno periodou minus x lomeno lambda. A tohle to je rovnice postupného vlnění. Platí jak pro podélné, tak pro příčné vlnění. Když si vzpomenete, u kmitavého pohybu, respektive u té rovnice, jsme říkali, že okamžitá výchylka závisí pouze na čase. A jestli si vzpomenete, tak ty rovnice byly vždycky něco krát sinus 5π lomeno 3 krát malé t. Za všechno ostatní jsme dosazovali. Zůstávala proměnná čas. Tady, kromě této proměnné, tedy kromě toho času, se objevuje ještě druhá proměnná a tou je to x, tedy ta vzdálenost od počátku. Takže okamžitá výchylka postupného vlnění závisí kromě času ještě na vzdálenosti od počátku.
Když si vzpomenete na rovnici kmitavého pohybu, tak s ní jsme pracovali relativně hodně. Těch příkladů na rovnici bylo víc. Tady se omezíme jenom na jeden typ příkladu, a to, kdy z rovnice budeme vyjadřovat rychlost, kterou se to vlnění nebo ten kmitavý pohyb šíří. Takže zkusíme ten zmíněný příklad. Postupné vlnění je popsáno rovnicí. Y se rovná 0,2 krát sinus 2 pi v závorce 450 krát t minus 0,75x a rovnice v metrech. Určete rychlost šíření vlnění. Takže ještě jednou si tu rovnici přepište, abychom s tím mohli pracovat. A pod tuhletu konkrétní rovnici si opíšem tady tu obecnou rovnici. Takže y se rovná, říkali jsme, amplituda krát sinus 2 pi v závorce malé t lomeno periodou minus x lomeno lambda. A tím, že jsem vás to nechala napsat takhle pod sebe, tak vidíme, že první člen té závorky se bude rovnat prvnímu členu naší konkrétní rovnice. To znamená 450 malých t se rovná malé t lomeno periodou. Malé t se nám pokrátí, nezapomeneme, že tady nám zůstala jednička, takže můžeme říct, že 450 je převrácená hodnota periody a převrácená hodnota periody je frekvence. Takže frekvence je 450 Hz. Tohle to nám vyšlo z té první části té závorky. Pokud byste někdo chtěl přes periodu, tak spočítáte periodu jako 1 lomeno 450. Teď jdeme na druhý člen. To znamená našich 0,75x se rovná x lomeno lambda. Aby se nám s tím líp počítalo, tak 0,75 jsou 3/4. Zase můžeme pokrátit x. Zase nezapomeneme na tu jedničku. Takže máme 3/4 je převrácená vlnová délka. Takže vlnová délka budou 4/3 metru. No a teď už vaším úkolem bude dopočítat tu rychlost. Z definice vlnové délky, pokud jsme říkali, že vlnová délka je rychlost krát perioda, nebo rychlost lomená frekvence, tak snadno tu rychlost spočítáte. Takže to bude první váš úkol tadyhle z té části. Vlastně a jediný příklad, který tady budeme počítat. Takže pro dnešek děkuji.